Velmi dobře se v akci projevila koordinační činnost vytvořeného operačního štábu, jakož i spolupráce všech zúčastněných složek. Jen za těchto předpokladů bylo možné ve velmi krátké době tak závažný případ realizovat. Akce byla též velmi kladně hodnocena stranickými orgány i širokou veřejností. V této epizodě se podíváme na skutečný případ, který inspiroval tvůrce detektivního seriálu Malý Pitaval z Velkého města k natočení epizody Benjamínci. Pro ty, kteří seriál neznají, jde o dříve populární seriál o příslušnících jednoho pražského oddělení obecné kriminality. Všechny díly vycházejí ze skutečných událostí a s jistou nadsázkou se dá říct, že jde o předchůdce devadesátek. Veškeré zdroje, jako vždy, naleznete v popisku videa a doufám, že pro vás bude tato epizoda přínosem. Je 21. říjen 1974 a nacházíme se v operačním středisku veřejné bezpečnosti v Klatovech. Celkem klidnou službu naruší zvonění telefonu. Jde o volání na tísňovou linku. No, halo, bezpečnost. Ano, kdo volá a co se stalo? Tady závodní stráž podniku Kozak Klatovy, Petr s... telefonu. Prosím vás, někdo nám tady vykradl zbrojnici lidových milicí. Dobře, a kdy se to stalo a co se ztratilo? Podívejte, to já přesně nevím. My to totiž milicí kontrolujeme jednou do týdne, každý pondělí. Minule to bylo 14. Každopádně se ztratilo 5 samopalů a 5 pistolí, přijďte hned. Ano, posílám výjezd, setrvejte na místě. Dle repliky hovoru, kterou jste právě slyšeli, poslalo operační středisko do národního podniku Kozak v Klatovech výjezdovou skupinu obvodního oddělení. Po rychlém předběžném ohledání místa činu obvodní oddělení vyrozumělo krajskou správu Sboru národní bezpečnosti v Plzni. Ta na místo taktéž poslala vlastní výjezdovou skupinu, která již provedla důkladnější ohledání. Na základě toho bylo zjištěno, že se v přesně neurčenou dobu pachatel či skupina pachatelů vloupala do zbrojnice lidových milicí, kde odcizili následující majetek. 5 útočných pušek vzor 58, 5 pistolí ČZ-52, větší množství střeliva ráže 7,62 mm, 5 dýmovnic, 2 slzotvorné tyčinky a 1 útočný nůž. Krajská správa okamžitě svolala poradu zástupců všech zainteresovaných složek. Zde byla zahájena akce Samopal a vytvořen operační štáb pro tuto akci. Po poradě byla o spuštění akce vyrozuměna pohraniční stráž, jelikož se kriminalisté domnívali, že zbraně mohou být použity při nelegálním překročení státní hranice. Operační štáb vytvořil 2 podřízené skupiny, které byly pověřeny plněním specifických úkolů. První skupina prováděla podrobné ohledání místa činu a přilehlého okolí a druhá skupina prováděla typování možných pachatelů a činila bezpečnostní opatření. Samotný štáb poté konsolidoval a vyhodnocoval získané informace. Právě kvůli velkému časovému rozsahu, kdy mohlo k trestnému činu dojít, musela první skupina důkladně ohledat okolí zbrojnice a zjistit, jak přesně pachatel do objektu vnikl. Zbrojnice byla umístěna v podkroví budovy, která byla z jedné strany přístupná z ulice. Pachatel tedy nemusel vniknout přímo do otevřených prostor národního podniku. Skupina tedy zjistila, že pachatel přišel z ulice ke zmíněnému domu a vyšplhal na cihlovou zeď, přiléhající k předmětné budově. Poté vyšplhal po okapové rouře do druhého patra, kde překonal značný střešní převis. Jakmile se dostal na střechu, tak rozbil střešní okno, kterým prošel rovnou do zbrojnice. To zcela jasně ukazuje, že zmíněná zbrojnice nebyla dostatečně zabezpečena proti vniknutí. Díky nastíněné cestě pachatele se kriminalisté domnívali, že pachatel je fyzicky velice zdatný a taktéž znal přesné místo uložení zbraní. Buď o místě věděl z pozice svého povolání, anebo mu to sdělila jiná osoba.
Po zjištění přístupové cesty si kriminalisté nechali na ulici přistavit náklaďák s hydraulickou plošinou, aby si trasu mohli prohlédnout detailněji. Zde získali četné trasologické, daktyloskopické a biologické stopy. Na zdi podél okapu nalezli mimo jiné obtisknutou stopu boty. Tu samou stopu nalezli v blátě na chodníku vedle zdi a na tom samém místě, ale na druhé straně zdi, byla nalezena originální zabalená krabička plná nábojů. Na střeše a ve zbrojnici navíc získali i mechanoskopické stopy. Všechny zmíněné stopy byly ihned zaslány k expertíze do Plzně. Na základě získaných poznatků, zjištěných povětrnostních podmínek a taktéž na základě výslechů svědků byla upřesněna doba spáchání trestného činu na 20. nebo 21. října. Ve způsobu provedení loupeže se tedy skutečný případ od seriálu liší, jelikož v seriálu skupina pachatelů napadla a omráčila strážného, zatímco ve skutečnosti loupež provedli potají. Štáb v této chvíli vytvořil dvě pracovní verze k činnosti pachatele. Za prvé, pachatel zbraně odcizil, aby provedl diverzní či obdobnou činnost proti státu, včetně násilného přechodu přes státní hranici do kapitalistické ciziny. Za druhé, odcizení zbraní bylo provedeno z čistě kriminálních důvodů, například kvůli prodeji zbraní, nebo aby je pachatel použil k další trestné činnosti. Tím jsme prozatím vyčerpali činnost první skupiny a v další kapitole se podíváme na operativní činnost skupiny druhé. Druhá skupina zahájila svoji činnost důkladným typováním podezřelých osob. Využili přitom své osobní a místní znalosti a zároveň nahlíželi do evidencí. Je třeba si uvědomit, že kriminalisté netušili, zdali se trestného činu dopustila osoba trestaná nebo dosud bezúhonná. Způsob provedení činu se totiž nezhodoval s žádným dosud objasněným vloupáním. Nahlížení do evidencí tedy nemuselo přinést žádný výsledek. Mezitím kriminalisté zjistili, že v podobný čas bylo v Klatovech vyloupeno 8 garáží a byl odcizen vůz Škoda 1000 MB. Okolnosti tedy nasvědčovaly, že za těmito krádeži stojí jeden pachatel, který už nejspíše Klatovy opustil. V další fázi vyšetřování první skupina poskytla skupině druhé zajištěné daktyloskopické stopy, které pak porovnávaly s otisky vytipovaných kriminálně závadových osob. Mezitím začala krajská správa typovat osoby v rámci celého západočeského kraje. Zajištěné stopy však nasvědčovaly tomu, že krádeží se zúčastnilo více osob a klatovští kriminalisté se začali poohlížet po závadových skupinách. Začali srovnávat nalezené daktyloskopické stopy s kontrolními otisky osob, které byly součástí těchto skupin. Současně byly takto prověřovány vytipované osoby z celého kraje. Na základě předchozích zjištění klatovští kriminalisté svoji činnost zúžili na dvě místní skupiny. První skupina byla čtyřčlenná a vedl 24-letý Stanislav. Ještě v noci 21. října byli tři členové zadrženi, ale vůdce skupiny zmizel. V druhé skupině bylo 8 členů, včetně 18-leté dívky. Skupinu vedl 20-letý Walter. Tato druhá skupina nebyla ihned zadržena, ale kriminalisté provedli vytěžení okrajových členů. Během vytěžování zjistili, že 21. října byli v odpoledních i večerních hodinách pospolu. Během zadržení první skupiny a vytěžování druhé skupiny byly provedeny další úkoly takzvaného součinnostního plánu. Mezi splněné úkoly patřila například prověrka zaměstnance podniku Kozak, který se v minulosti dopustil vloupání a neúspěšného přechodu přes státní hranici. Taktéž si kriminalisté nechali vytvořit seznam osob, které se v minulosti účastnili oprav vykradeného objektu, což bude pro další vývoj velice důležité. Během dříve zmíněného vytěžování druhé skupiny kriminalisté vyspovídali dva nejmladší členy skupiny, takzvané Benjamínky. Jedním z nich byl 16-letý Tomáš, který uvedl: Ráno jsem přišel do klubu Mny a někteří kluci už tam byli. Měli tam skuteční zbraně, takový jsem ještě neviděl. Jaké zbraně přesně si tam viděl, Tomáši? No, bylo tam 5 samopalů i se zásobníkama, pak 5 pistolí, ale ty byly v kožených pouzdrech a ke každý pistoli byly 2 zásobníky. Potom jsem viděl 5 dělobuchů,
a strašně moc nábojů v takových papírových krabičkách. Dobře, a co s tolika zbraněmi chtěli kluci udělat? Říkali, že se chtějí prostřílet přes hranice. Tady chtěli přejít přes hranice, ale kdyby je náhodou objevili pohraničníci, tak po nich chtěli střílet. Kluci si zbraně pořád prohlíželi a chtěli se s těma naučit zacházet. Potom si jeden ten samopal vzal do ruky Šimon, který si s ním bral. No a potom mu ten samopal vystřelil a trefil kredenc v kuchyni. Druhý Benjamínek byl 17-letý Slávek, který kriminalistům potvrdil jak krádež zbraní, tak i krádež vozidla. Ve své výpovědi mimo jiné uvedl. Ostatní kluci říkali, že se s těma zbraněma prostřílí na západ, ale že prej, když to praskne, tak dostanou 5 nebo 6 let. Potom říkali něco o nějakým autě a o 12 garážích, ve kterých otřeli svý otisky prstů. Tito dva chlapci byli klíčovými svědky, kteří potvrdili krádež zbraní, krádež automobilu a navíc kriminalisty odkázali na první jmenovanou skupinu, kterou vedl dosud nezadržený Stanislav. Podle dalších výpovědí zmíněných chlapců bylo totiž zjištěno, že v loupání se zúčastnil i jeden neznámý mladý muž, který odpovídá popisu Stanislava. Podle jejich slov se někteří zbylí členové ukrývají v jednom opuštěném domě na okraji Klatov. Okamžitě bylo zjištěno, že jde o skutečně opuštěný jednoposchodový dům, který je určen k demolici a jehož vlastníkem je starobní důchodce z Klatov Jarmil. Kriminalisté nenechali nic náhodě a k opuštěnému domu se vydali. V době, kdy Benjamínci vypovídali, bylo potvrzeno, že otisky prstů, které pachatelé zanechali na místech trestných činů, se shodují s otisky jmenovaných kriminálně závadových osob, včetně jejich vůdce Valtra. Díky tomu přistoupil operační štáb k realizaci celé akce. Je ráno 22. října, tedy pouhý jeden den po nahlášení krádeže a nacházíme se na okraji Klatov. Ze všeho nejdřív příslušníci v civilním oděvu nenápadně oblídli zmíněný opuštěný objekt. Poté příslušníci dopravní a hlídkové služby uzavřeli celou čtvrť a nikoho nevpouštěli dovnitř. Jakmile byla čtvrť kompletně vyklizena, tak se na místo dopravila speciálně vytvořená likvidační skupina a přesně v 10 hodin dopoledne vtrhla do domu. Při realizaci nedošlo k žádným ztrátám na životech ani k majetkovým škodám. V domě se nacházel vůdce jedné ze skupin Walter, který se okamžitě vzdal a společně s ním se tam nacházel i veškerý odcizený majetek. Zadržený byl ještě v ten den dopoledne vyslechnut a uvedl následující. Celkově jsme v tom namočený 4. Jeden z nás, Freddy, strašně chtěl lepopečky, ale neměl moc jak. Je napadlo tedy nic jinýho, než ukrást nějaký auto a s tím přejet hranice. Znáte ty garáže pod nemocnicí v Klatovech? Tak právě tam jsme šli. Vypáčili jsme tam pár garáží a nabrali si pár věcí. V jedný garáži stálo NBčko, tak jsme ho šlumli. No a potom jsme šili auto uklidit, ale cestou jsme potkali Standu. Řekli jsme mu, že jedeme za aukama. Tak si nasedl a řekli jsme mu, že chceme projet přes hranice do Německa. Standa byl vždycky hlava a řekl nám, že bez zbraní to asi těžko projedeme, ale že ví, kde se dají sehnat. Zajeli jsme teda ke Kozaku a už nám to ukazoval. Ukázal nám barák, kde měl být celý arzenál zbraní. Prej tam před 2 rokama opravoval střechu a prej jsou tam dvě okna, přes který se dá vlíct do zbrojnice. Popište nám, jak se zmíněný Stanislav dostal do zbrojnice lidových milicí. Pro něj to bylo jednoduchý. V práci furt leze po střechách, takže tohle byla pohoda. Vylezl po okapu do prvního patra. Tam bylo otevřené okno, kde si stoupil na parapet a odrazil se. Po okapu se vytáhl až na střechu, kde rozbil okno a vlezl dovnitř. Hned za ním lezl i Radek, který taky lezl až na střechu. Asi po 10 minutách začal Standa vytahovat zbraně a náboje. Radek to přebíral a lázal do bundy Šimonovi, který mezi tím vylezl na lítku. Nejdřív nalazili zbraně a pak náboje. To všechno jsme pak zabalili do Šimonovy bundy, nasedli do auta a odjeli. Walter ve své výpovědi jmenoval další 3 pachatele, kteří byli ve 13 hodin zadrženi a předvedeni k výslechům.
Odděleně vedenými výslechy bylo potvrzeno, že k vloupání došlo 21. října mezi 1. a 3. hodinou raní, tedy jen pár hodin před provedenou kontrolou. Taktéž se potvrdilo, že zadržení plánovali ilegálně překročit hranice, k čemuž hodlali použít odcizené zbraně. Po krádeži se odebrali do opuštěného domu na okraji města, odkud chtěli vyjet na Šumavu k hranicím. Československo chtěli opustit ještě v tu noc, ale při plánování akce se rozhádali a proto byla akce přesunuta na 25. října, k čemuž díky rychlé a precizní práci veřejné bezpečnosti nedošlo. Taktéž je zde patrný dobrý úsudek operačního štábu, který okamžitě po zahájení akce Samopal informoval pohraniční stráž. Všichni účastníci loupeže a krádeže vozidla byli trestně stíháni pro tyto trestné činy. Nedovolené ozbrojování, příprava k opuštění republiky, neoprávněné užívání cizího motorového vozidla, rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a pro přečin proti majetku v socialistickém a v osobním vlastnictví. Tímto jsme zakončili skutečný příběh třetí epizody Malého Pitavalu z Velkého města. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli znáte původní seriál. Taktéž mi napište, jestli by vás zajímalo i další odhalení skutečných případů z Malého Pitavalu. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na mém Hero Hero a čistě audio verzi naleznete na mém Spotify. Odkazy jsou v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Taktéž se můžete stát temným členem Temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Michal Marek, Josef Hájek, Ondřej Kubíček, Jana Staňáková, Luna Mandrax, Zbyněk Mlčoch, František Fremr a Jiří Boček. Děkuji vám za podporu.